Zdar, Bardo, startuje další díl Backstage TV a po dlouhé době opět na festivale Holbarok na grilu. No a hned s jedním z členů kapely Dimitri, Jirka Urban, ahoj. Ahoj, zdravím diváky, ahoj. Jirko, prosím tě, jak si užíváš tuhle atmosféru po strašně dlouhé době, kdy jsi venku? Samozřejmě, už nějakou dobu jede Monster, jo, ale popiš svoje pocity v téhle debilní době, když to tak řeknu. Hele, no tak naštěstí už ta doba je docela dobrá a já jsem za to strašně rád a celá kapela, protože to bylo opravdu dlouhý a velká zkouška pro nás všechny. I když na druhou stranu vlastně možná po těch 18 letech takový to malý zpomalení a taková ta malá pauza byla taky potřeba. A o to víc si vlastně všichni i v kapele, anebo vůbec všichni na festiáku, jak fanoušci, tak ty skupiny toho vážejí víc. Rozumím. Co je nového u Dimitri aktuálně? A teď mám na mysli nejenom prostě to, že se jede Monster, jo, ale třeba nová deska, nové songy. Hele, tak my jsme nezaháleli asi jako každý muzikant v té šílené době, takže demáče máme, ale tak trošku jakoby si necháváme na čas, protože od vlastně platinového Revoltéra neuplynulo moc času, takže ho ještě necháváme pořádně vyhnít a vlastně ani jsme to turné pořádně nevodili, protože nám to prostě korona zastavila. Takže v tuhle chvíli se vlastně soustředíme hlavně na ty živý koncerty a pomalu připravujeme materiál a třeba uvidíme, když podzim dá a naše vláda taky, tak třeba připravíme nějakou novinku. Okay, začal Monster, oproti loňsku, začal podle plánu v podstatě. Jak si užíváš ty první koncerty, které proběhly? Bylo třeba na lidech vidět, jakože fakt jim to chybělo? Ale za mě to bylo jako když to bylo poprvé. Strašný, to byl masakr. Přijeli za mnou kluci z Indiánu, takže tam bylo asi 20 do Plzně. A i kluci z Traktoru, hrozně skvělá atmosféra na jevišti, v backstage. Takže my jsme to oslavili takovým způsobem, že Plzeň se málem spadla. No a pak krásný přes do Ostravy, takže vlastně ta atmosféra od začátku je skvělá, hlavně mezi kapelama, což mám velkou radost. A je to fakt jako, jsme se stali kamarádama a ta atmosféra je doufám znát i na jevišti. Podařil se vám jeden luxusní for, protože to bylo v souvislosti s tornádem, jestli to dobře říkám. Prej to vzniklo jako náhodou, hodíme kýbl do lidí a uvidíme, co z toho vyleze. Vylezlo z toho hromada peněz, pokud se pamatuju Plzeň Ostrava, pokračuje to dál, tady tohle z toho. Hele, tak to byl takový spontánní nápad, říkali jsme, že bychom tomu chtěli rádi nějak pomoci, já říkám, pojďme udělat nějakou sbírku, pošleme třeba klobouk nebo a vzali jsme tam odpadkový koš. A prostě ty lidi se chytli a bylo to úžasný, měla to skvělou atmosféru a byli jsme dojatý, že se vybralo tolik peněz. Pak ještě jsme přispívali dalšíma částkama, takže ono, všichni se celá republika složila, takže to je skvělý a máme z toho velkou radost a za pak máme to vyšlo. Přesně tak. Pojďme trošku odbočit od muziky. Tvoje velká vášeň, motorky. Jezdíš rád sám nebo v partě, protože motorkáři jsou zvyklí jezdit taky ve partičce. Jak je to u tebe? Jezdíš rád sám? Hele, já jsem si řekl, že těch 18 let v té dodávce už je akorát. A potřebuju se vyvětrat, takže rád si vyjedu, kolik chci, zastavím se, kde chci a užívám si pak tu jízdu sám, tou krajinou a najednou poznávám, jak je to prostě úžasný. Když nejedu právě tu šílenou D1, jako vždycky, takže si jedu nádherný, prostě fakt úplně malinkatý cesty a je to fakt pecka, no. A samozřejmě k tomu mám ještě klub, byl jsem přijatý vlastně do First Check, indiánský vlastně takový gang, takže to si užíváme i společné jízdy a takže mám to i to. Okay.
je tady nějaký v republice, protože jezdíš s motorkou i za hranice, pokud ano, tak předpokládám tak jako třeba Rakousko a někde poblíž, anebo jezdíš i delší. Pokud ne, je tady v republice místo, kde jsi ještě nebyl, kam bys chtěl jet, nebo které doporučíš? Hele, dneska jsem jel z Lomu u Stříbra do Opavy. To je kolik? To je asi 550. 550, to je hodně, to je nářez. Já jsem jel ještě tím hořejškem, pak úplně těma prdelkama. No a takže to jsem si fakt jako dneska užil dlouhou jízdu. Jinak v podstatě jezdím, kde to jde a když počasí dá. Takže a když bude i jako v zahraničí, v pohodě, všechno kolem korony, tak samozřejmě chystám se i na výlet. Od jedné stopy ke dvěma. Zjistil jsem o tobě na sociální všemocné síti Formule 1. Jo, to je jako jezdíš. Po dědovi vlastně jako jsem zdědil tady tu vášeň a dokonce jsem vzal i moje malý kluky do Rakouska na Formule 1, což bylo úžasný. Fandíme Verstappenovi a Checo Perezovi, takže pecka. Proč právě Red Bull, nebo je to Verstappen? Hele, je to spíš teda jako Red Bull Honda a mně se vlastně vždycky líbí fandit těm trošku jako neúplně klasickým lídrům a takže takový to, že jsou na tom druhém místě, protože v tuhle chvíli má Mercedes úplně nejlepší auto na světě. Jo, to je tak, a má nejvíc peněz do toho a tak, takže se mi líbí fandit někomu, kdo je musí dohánět a má takovej ten správný tlak a tak na bránu. Okruhy. Máš nějaké okruhy, kde by si prostě, nebo kde jsi byl spokojený, který je top, nebo kam by se chtěl podívat? Hele, no tak samozřejmě, abych se chtěl podívat skoro na všechny, akorát je to samozřejmě všechno daleko a díky té koroně je to samozřejmě... Tak i předtím. Jo, tak i samozřejmě. Předtím, byl jsi kde? Protože já jsem třeba patří mezi taky takové, jako já nejsem Red Bullista, Ferrarista, Williams nebo Mercedes a podobně, ale když jsem si říkal, tak jako když už, tak se podíváme třeba na Sepang. A jeli jsme do Sepangu. Nádherný zážitek. Máš něco taky takového, že bys řekl, jako tam jsem byl, nebo tam bych chtěl? Tak já bych asi chtěl být do toho Abu Dhabi, to by se mi líbilo. Tak to je takový jako výrazně moderní, novej, rychlej. Ale jako opravdu to Rakousko se mi taky líbilo, protože to je v těch horách a byla tam dobrá atmosféra a kluci moji si to hrozně užili, takže v podstatě kdekoliv je formule, tak se mi to líbí. Muzice zpátky. Aktuálně teď, řekněme v době po koronavirové nebo koronavirové, jak vzniká teď muzika? Ty to dáváš dohromady, komplet, samply, basák, tak jak to bylo, už je to nějaký pátek, co jsme se viděli naposled, změnilo se něco? Hele, tak tohleto je, vlastně to jsou starý koleje, které asi se už hejbat nebudou a my jsme vlastně všichni aktivní skladatelé, včetně Frota, který teď samozřejmě má i svoji solovou dráhu, takže vlastně do toho šlapem všichni a dáváme vždycky hlavu dohromady a teď jsme přijali německého producenta Christiana Kolleho, který vlastně na nás dává dohled a dává tomu takový řád, protože někdy je potřeba těm umělcům trošku ukázat cestu, trošku sem tam přistříhnout křídla a vlastně rozseknout takový ty váhavý momenty, kdyby člověk si stál za svým a ono by to třeba neprospělo písnice. Ne, tohle nechcem přijmout, už žádný mlčení, to ty sere, ten, jdeme pěstou změnou, jinak nic se nezmění, zastavte se s reportérem. Pro garáž Honzy Křížka jsem se dočetl, že si udělal akusticky sklipnoty. Máš k tomu vztah té akustické tvorbě v souvislosti s metalem? Jakože bys třeba jako toho udělal víc a podobně? Jak to máš? Hele, tak já jsem kytaru vlastně začal hrát jako na klasickou kytaru a v Lidušce a hrál jsem prostě Bacha a opravdu samý, jak se říká, brnkačky. Takže já mám k tomu k té akustice a k těm pomaláčům vlastně jako hodně blízko.
Samozřejmě jsem vyrostl na Arakainech, jako Merlin, Zapomeň a tyhle Apage, Satanás, všechno to je protknutý vlastně s tou čistou kytarou a to mě hrozně baví. Což je, myslím, znát nás s nadějí, občas pocit mám u nás. Takový ty pecky, které jsou vlastně jako s tou ne úplně vždycky nasranou kytarou, tak ty jsou většinou víc ode mě. Hele, když jsi říkal o tom, že jsi hrál prostě ty klasiky, jo, tak jsi tam prej, mimo, tam bylo napsáno, že jsi říkal, že jsi vystudoval balet, nebo studoval balet, je to pravda? Aha, tak to já myslel, že už tohle to jako je víceméně známý, nicméně... Jako já jsem to nevěděl. To je docela zajímavé, jako, jak na to vzpomeneš tady na tohle, ona to musí být docela fajn průprava, jako tělesná, když bych to tak řekl, jako. No tak samozřejmě už je to 10 let zpátky. To je jedno. Co jsem skončil v Národním divadle, kde jsem působil 10 let a mám vystudovanou státní konzervatoř taneční, kde jsem byl 8 let, pak ještě jsem byl v Anglii. A člověk pak... se učí celý život, teď jsem zavolal já. Ne, v pohodě. A rok jsem byl u Pavla Šmoka v komorním baletu, takže jako ta cesta byla celkem jako dlouhá. Aha. A furt vedle toho byl prostě Big Beat, ať s Alešem Brichtou nebo s Vaškem Neudenbartou. A Big Beat vyhrál. A Big Beat vyhrál, jednak samozřejmě ten balet se nedá dělat dlouho. Jasný. Ale prostě bylo to silnější a pak jsem si říkal, tak teď je ten čas a vlastně v tu chvíli, kdy jsem skončil v Národním, tak Dimitri vlastně jako šli fakt jako hodně nahoru. Hele, dám jednu odbornou otázku, které já naprosto nerozumím, to bude podobně jako s tím baletem, ale spoustu lidí to zajímá. Ty máš svoje kytarové vybavení pořád stejné, neměníš, jo? Jaké? Ty jsi to popisoval v pár těch rozhovorech, jo, a to jsou údaje, které jdou naprosto mimo mě. Hele, tak my se snažíme jít s dobou, takže určuje to náš kytarista Gorgi, který je v tomhletom opravdu inženýr. A teď hrajeme na aparát Fractal FX, což je vlastně jakoby nejvíc digitální aparát, co teďkom je používá Metallica. A to jsou naši vzory ze všem všudy. Takže co se týká našeho kytarového zvuku, je tohle ta věc a co se týče kytar, je to ESP Guitars, zase Metallica. Takže s nima jsme podepsali smlouvu vyloženě jako endorsement a hrajeme pouze a jedině na ESP Guitars. OK, Jirka Urban, člen kapely Dimitri, dnešní host. Bylo mi ctí a potěšením a koukejte na pořádnou televizi a muziku. Čau.